Je, kamarádi, běží. Kam to všichni běžíte? A budu tam taky. Já už tam jsem. Všichni tam budeme. Nalepte si i mě. Já tam chci být taky. Budeme tam všichni. Máte už své psí album? Ne? Zapojte se kdykoliv na www.psialbum.cz. Celkem 75 psích plemen ve sběratelské edici. Samolepky psů najdete každý den v MF Dnes. Mladá fronta Dnes. Stojí za to číst.